Letos se dvojce modelů Xiaomi 14T cenově oddělila více než dříve. Takže o to víc si může někdo říkat, vyplatí se vážně pročko? Proč bych neměl koupit levnější 14T, což je v tabulce vesměs stejný telefon? No, určitě můžete. A dostanete skvělý telefon. Ale tabulky neříkají ani zdaleka všechno. A oba tyto modely mají tentokrát svoje místo na trhu. A nelezou si do zelí. Už designově se díváme na skoro stejné telefony, co se 14T a 14T Pro týče. Plochý rám, stejné rozměry, stejný displej, stejný a velký modul foťáku, jehož objektivy samostatně vystupují. Rozdíl je v kvalitě materiálu a detailech toho IP68 voděodolného těla. Záda jsou tady zcela plochá a rovněž zapadají rovně do rámu v 90 stupních. Není tu lehčí zaoblení hran jako u Pročka. Telefon se tedy nedrží tak pohodlně, ale zase se to může někomu více líbit, už jenom vizuálně. Hlavní je, že tady máme ale plastová záda, plastový rám, což není ideální v dané cenovce. Byť to stejně schováte asi do krytu zbalení. Nebo do něčeho ještě kvalitnějšího, jako dělá náš sponzor videa. Selfish pouzdra a kryty už můžete znát. Dělá se spousta druhů i barev a aktuálně vyšly akorát novinky pro Xiaomi 14T a 14T Pro. Můžete mít třeba i tohle flipové pouzdro s překvapivě dobře působící umělé kůže s magnetickou přeskou. To už bohužel není tak časté. Jsou tu přihrádky pro platební karty a pouzdro lze využít také jako stojánek. Odkaz na pouzdra, kryty a skla Selfish pro modely 14T, oba za dost fajn ceny, najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem. Ale přísluško najdete samozřejmě i pro spoustu jiných telefonů. Na první zvednutí zkrátka poznáte, že tohle je ten levnější model. Pocit vlajkové konstrukce z Pročka je pryč a je tu namísto toho suprově vyrobená střední třída. Tohle není nutně negativum, ale prostě rozdíl ceny. Haptická odezva je ovšem stále skvělá, byť mi přijde taková trochu volnější, což je možná dané rezonancí v kompletně plastovém těle. Možná. To je možná také důvod trochu horšího zvuku ze stereoreproduktoru. Máme tu na svou cenu skvělý a hezky hlasitý zvuk, kterému nechybí nic, ale není tak široký a výšky čisté jako u Pročka. Neměl bych ale pořád srovnávat jenom. Samo o sobě působí 14T ve všem zmiňovaném opravdu skvěle. A také běží rychle a plynule. Na jedné straně lze děkovat HyperOS nadstavbě s pěknými animacemi, na druhé straně procesoru Dimensity 8300 Ultra. Ano, není to nejsilnější procesor a byl už v daleko levnějším Poco X6 Pro. To ale nemění nic na tom, že výkon drží krok i třeba s takovým OnePlus Nord 4. Je to silný procesor na nějaké to hraní i úpravy videí, je tu nejrychlejší verze paměti a všechno běží prostě skvěle. Není to taková rychlost a hladkost jako u Pročka, ale sakra, v dané cenovce je to vrchol těsně pod tím Nordem 4. Nebo Realme GT6. Je radost telefon používat. A někoho mohou potěšit také ty nové AI funkce, kompletně v češtině i slovenštině. Tohle jsem vysvětloval dlouze v recenzi 14T Pro, takže případně mrkněte tam. Ale ve zkratce, vlastní aplikace poznámky umí shrnout, přepsat, zkontrolovat či přeložit text. Je tu stupidně jen v kontrolním centru umístěný překladač přepisující všechno v reálném čase, oběma účastníkům rozhovoru a záznamník umí přepisovat mluvené slovo, rozpozná více mluvčích a lze všechno shrnout nebo přeložit. Když mluvíte česky, tak má záznamník problém pak třeba s anglickými slovy, když třeba řeknete název filmu a podobně. Nejsou jazyky tak jako kompatibilní zatím, ale funguje to všechno dobře. Plus se teď konečně odemklo už moje oblíbené a praktické Circle to Search od Google, nově s rozpoznáním hudby. Zajímavé je, že ani neproběhla aktualizace, prostě to začalo fungovat. A Xiaomi o ničem z těch AI nových funkcí nikde nemluví. Dále tu jsou lepší cloudové nástroje pro mazání subjektů z fotek a všechno má slíbeno 4 roky velkých aktualizací a 5 let zabezpečení. A vy jste se teď celou dobu samozřejmě koukali na 6,67 palcový AMOLED display s 1,5K rozlišením, 144 Hz frekvencí, Dolby Vision, 12-bitovými barvami a jasem až 4000 nitů v HDR na mini ploše. Je to stejný, rovný a krásný display jako u Xiaomi 14T Pro.
úplně stejný, výborná čitelnost na slunci, ověřená čtečka otisků prstů, tenké rámečky. Je fajn, že tohle telefony sdílejí. Bohužel ale základní 14. neudrží ten displej zas tak dlouho rozsvícený. Na papíře je tu stejný displej i 5000 mAh baterka, jako v lepším sourozenci. Avšak chipset dělá své. Jinak si nelze vysvětlit výdrž v průměru 5,5 hodin zapnutého displeje v běžné dny. Přes tuhle hodnotu jsem se moc nedostal. Vesměs vůbec. Ale za to jsem viděl i 5 hodin a méně, když jsem více fotil nebo se snažil vydržet přes celý víkend bez nabití. Oproti tomu pročko mělo u mě skoro neprůstřelně 6,5 hodin se stejným běžným používáním. 5 až 5,5 hodin není na letošní rok moc dobrá hodnota, hlavně na takhle velkou baterku. Na den náročného používání to určitě stačí, klid, ale zkrátka už se průměr posunul trochu. Tohle je lehčí podprůměr. Alespoň 67W drátové nabíjení době baterie do 55 minut. Bezdrátové ale chybí. Stejně jako nabíječka letos v balení. Jsou tu ovšem stejně jako loni tři fotoaparáty Leica. Hlavní 50-megapixelový foťák IMX906 s optickou stabilizací a světelností f1.7 je menší než loni u 13. a je menší než u 14. Pro. Poznáte to? Ano i ne. Oproti 13. se napravil procesing, to je důležité, jak jsem říkal u recenze pročka. Už tu nejsou ty tlumené, šedé MediaTek barvy. Když vyberete živější Leica Vibrant režim, tak letos dostanete detailní, živější, kontrastnější snímky, na které se mnohem raději koukám. Authentic režim zase přidává ty tlumenější barvy, vignetaci, méně HDR a nevypadá vůbec špatně. I ty večerní fotky jsou pěkně čisté, byť občas trochu moc sité. Zkrátka meziročně je to hezký, byť ne extra obří pokrok. Jsou to také zpracováním prakticky stejné snímky jako u 14. Pro, když se budete dívat jen na sockách nebo tak něco. Pročko má ale více detailů, je detailnější a ostřejší po celé ploše fotky i v krajích, méně doostřuje, vede si lépe v horším světle, méně šumí. Když zazumujete večer na okna, tak vidíte rozdíl. Leica režim vypadá u Pro vždy stejně a může spoléhat na přirozený vyšší dynamický rozsah senzoru, takže vypadá vždy více vyváženě a dobře, byť nepoužívá tolik to HDR. 14. občas zmatkuje a jde třeba do žluta v tom Authentic režimu. A je to i někdy přesvícené, jelikož nemůže tolik spoléhat na dynamický rozsah, i když vypíná HDR-ko. Jde vidět, že Authentic režim byl dělán primárně pro velké snímače. Vidíte výhodu většího senzoru. Ale rozdíl to není v průměru propastný, jak asi mohl někdo čekat nebo se bát. Když se jen díváte na fotky na mobilu nebo nemáte srovnání, super. 50-megapixelový teleobjektiv zde dostal jenom dvojnásobný zoom, a ne 2,6násobný jako u pročka. Působí to jako malý rozdíl, ale dělá to dost. Snímky jsou pořád přirozeně ostřejší, detailnější a barevně opravdu hezké oproti digitálnímu výřezu někde jinde. A čtyřnásobný zoom vypadá díky tomu teleobjektivu rovněž velice dobře. Byť už vidíte to digitálnější zpracování a někdy to nevejde. Nad to třeba desetinásobný zoom bych moc nechodil. Je to stejná kvalita nebo jen lehce nižší než u pročka. Ale to dělá to všechno s větším přiblížením. A tím pádem vypadá skvěle také třeba i pětinásobný zoom, šestinásobný, je více použitelný a tak dále. Podivný je pak portrétní režim. Ten vypadá suprově barvami a ořezem, přičem jsou tu stále Master a Leica režimy. U pročka jsem říkal, že telefon někdy, častěji než jiní, vyhodí fotku, kde je takový vyhlazený neostrý obličej a pleť. Inu tady naopak jen někdy vyhodí telefon vážně parádní pleť. Třeba tahle fotka je luxus na teleobjektiv s tou červenou bundou. Většinou byla pleť u portrétního režimu, ale vyhlazená jak vosk, detaily ve vousek žádné nebo zvláštní. Když se díváte na fotku jen tak, tak vypadají některé luxusně, ale zazumujete trochu a tohle by se dít nemělo, když jsou všechny vylepšováky a filtry vypnuté. A proč někdy telefon odmítal udělat správně exponovanou portrétní fotku? Jedna fotka v pohodě, druhá ne, a to jsou focené doslova za sebou. Schopnosti jsou skvělé, spolehlivost
pokulhává. 12-megapixlový širokoúhlý snímač bez ostření je bezva. Vůbec mi nevadil, dělá fajn fotky, večer se moc nezmůže, ale tady jsme asi nejblíže pročku. Vypadá prostě dobře a na svou cenovku přímo skvěle. Celkově všechny ty foťáky jsou na svou třídu skvělé. Tady je pouze porovnávám s pročkem, protože vím, že to bude žádané. Ale určitě jste si všimli, že ty snímky jsou hezké ze všech foťáků i na ty digitální zoomy. Proti zadním foťákům nelze nic v dané třídě 14T říct. Až na spolehlivost těch portrétů. Za to přední 32-megapixlová kamerka objektivně pokulhává. Tady nevím, proč se rozhodla být ultra tmavá, celkově obraz není tak přirozený. A 4K video z ní je sice stabilní, ale ne tak dobré jako u pročka. Ale je tu. Super. Což platí také pro 4K video ze zadních foťáků. Mnohem častěji vidím přeostřování, takovéto pulzování obrazu a podobně. Je to dobré video na svou cenu, ale že bych si z něj sednul na zadek, říct nemůžu. A takhle to mám ve výsledku z celého Xiaomi 14T, které můžete koupit ve verzi 12/256 GB za 14 990 korun. Takže jsme meziročně trochu dražší. Ale pořád je teď sleva 2,5 tisíce korun, nabíječka zdarma a další dárky. Za 12 490 korun je to super telefon. Krásný displej, bezva fotoaparáty, IP68, plynulý, rychlý, není tu pomalé nabíjení, AI funkce v češtině a delší podpora. Za 12,5 tisíce a méně je to možná nejlépe vyvážená a mega výhodná koupě. Stejně jako bylo loni 13téčko. Jen té výdrže baterky je škoda. Za plnou cenu už je to případně mnohem těžší. Je tu skvělý Pixel 8a, ale já bych zmínil hlavně Realme GT 6 256 GB. Lepší Snapdragon 8S Gen 3, lepší hlavní foťák a teleobjektiv, lepší video, 120W nabíjení, lepší výdrž větší baterky, podle mě lepší nadstavba. Vesměs jen širokouhlým snímačem a voděodolností a možná rovným displejem pro někoho má Xiaomi navrch. Za plnou cenu je Realme moje subjektivní volba, na kterou všichni zapomínáte letos. Jo, a ještě jsem zapomněl na Honor 200 Pro, který teď stojí 16 000 korun, 512 GB a má super displej, rychlý drátový i bezdrátový nabíjení, Snapdragon 8S Gen 3, má i teleobjektiv, super režimy, foťáky, delší podpora. Teď dostal aktualizaci taky, Circle to Search, nově. Vlastně doslova dneska, v den vydávání té recenze, takže... Jo, toho jsem měl taky zmínit jako konkurenci, pokud je ta plná cena a ne sleva na 14téčko. Dobrá konkurence. Mimochodem, tohle celý je točený na přední kamerku 14téčka. A pokud se teď ptáte, jestli nevzít radši 14T Pro, jak bych to udělal já osobně? Jo, vemte, jestli máte peníze. I to je teď za 17,5 tisíce bez výkupu z 512 GB. Jestli se vyplatí takový rozdíl, je na vás, ale objektivně lepší zpracování, kov, sklo, má 50W bezdrátové nabíjení, daleko rychlejší 120W drátové, foťáky jsou lepší, především hlavní, výdrž baterie bude ku podivu lepší a taky je rychlejší a živější systém, díky vlajkovému procesoru Dimensity 9300+. Někdo si řekne, že 14téčko je více než dostatečně dobré za svoji cenu a takový příplatek se nevyplatí. A má pravdu. Někdo řekne, že za svou cenu je 14T Pro prostě už vesměs plnohodnotná super vlajka a vyplatí se příplatek. A má pravdu. Je to hrozně moc letos na tom, co od svého telefonu chcete. A to nikdo neurčí, nevyřeší za vás. Doporučení zaslouží oba modely, protože jsou letos tak jiné, i když technicky pořád hodně podobné. Faktem také je, že Xiaomi 14 a 14 Ultra na našem trhu už bohužel končí. Doprodávají se. A řada 14T bude teď do vydání řady 15 příští rok, tedy vlajkovou. A zatímco drahé 14T Pro je letos skutečně vesměs 14 ve větším těle, takže bude schopnou náhradou, už to není ořezaná 13 jako loni, tak 14Tčko je schopnou náhradou 13Tčka v tom budgetovějším segmentu. Jak jsem říkal, za plnou cenu to bude trochu drhnout, ale s nějakou tou slevou 2000 korun a více je tohle Poco X6 Pro na steroidech jedním z nejvýhodnějších telefonů. A vsadím se, že
na těch původních doporučených cenách případně nezůstanou modely 14. moc dlouho. Jo, a pokud vám nejde o foťáky, voděodolnost, délku podpory, Circle to Search a AI funkce, to Poco X6 Pro na místo 14.